a podle Pražáka lže o tom, že nikdy neměla sex, protože on sám ho s ní několikrát měl. Zároveň taky nastínil, co vede k rozpadu všech vztahů jeho bývalé přítelkyně. My jsme spolu ze začátku normálně spali, ale ke konci už vůbec. Prý ale sledoval, jak si Adele vede také v ostatních vztazích a prý pochopil, co je zdrojem neustálých krachů jejich vztahu. Podle něj je ale Adele nemocný člověk, který se snaží neustále kopat kolem sebe, ale zároveň se nedokáže nikam posunout. Ze začátku jsem s ní mýval sex. Hele, kámo, jak? Teď ona je pana přece a teď všichni říkali, že s ní nespali, tak jako najednou to teď jako zase obrací, nebo jako Adela zase samozřejmě lže, nebo jo, řekněme si na rovinu. Prigamer, bez shopaholic Adele, trošičku bída, že jo? Takže samozřejmě ani pes po něm už neštěkne stejně jako po Kulasovi, omlouvám se, jo, já vím, že na mě kouká Honza, ale už prostě nejste středem pozornosti teď, když už nejste s Adelou. To já si myslím, že je jasný i vám. David Pražák alias Fregamer promluvil o tom, co bylo klíčové v rozpadu jeho vztahu se shopaholic Adele. Ta podle Pražáka lže o tom, že nikdy neměla sex, protože on sám ho s ní několikrát měl. Zároveň taky nastínil, co vede k rozpadu všech vztahů jeho bývalé přítelkyně. On sám prý už nechce na sociálních sítích vystupovat a v novém vztahu je velmi spokojený. Proč teda, když už nechce jako být na sociálních sítích a teďko najednou, ale já tady řeknu něco o shopaholic Adele, že jsem s ní několikrát chrápal a že Adela vlastně lže. Tak to si trošičku protiřečí, jasně nevadí. Bývalý přítel shopaholic Adele David Fregamer Pražák se nyní snaží vést klidný život. I tak ale nejspíš z hlavy nedokáže vymazat zážitky, které si prožil ve vztahu s bizární influencerkou. Pro redakci antiyoutuber.cz Pražák nyní popsal některé věci, které ve vztahu zažil. Ty se ale kolikrát rozchází s tvrzením Adele, která se nyní rozešla s dalším přítelem, o kterém tvrdila, že je ten pravý. To je tak asi nejvíc cringe, protože my všichni víme, že Adela je prostě Adela. Ona kdykoliv má nějakého nového přítele, vždycky říká, že to je ten pravý a že to je ten přítel. Ten manžel, ta osudová láska až do konce života. Jenže bohužel takhle to právě u Adele funguje, protože ona si to vždycky jakože myslí, nebo jako myslí, jakože doufá asi v to. Bohužel takhle to nefunguje. Jenže Adela má ještě asi nejspíš asi růžový brýličky, asi já nevím, je 31 let, ale tak jako tohle to mývají děti jakoby při prvních láskách, ale tak OK, dobře. Nebudeme předbíhat. Podle Pražáka to tak ale bude pokračovat neustále. Tak ale to my i víme, že jo. To nám ani nemusí říkat Fregamer, protože my víme, že tohle to bude furt to samý, protože něco někdo Adele řekne, ona si to hned zase vezme extrémně na sebe, hned zase akorát budou rozepře, hned zase budou hádky, hned se zase budou mlátit. Takhle to bude chodit furt dokola. Já si přesně myslím, že to dopadne akorát jenom tak, že buď Adela si bude muset najít nějakého extrémně staršího chlapa, který jí dokáže nějak trošičku vycepovat, anebo bude furt mít takovýhle vztahy, že pár měsíců OK, pár měsíců zase sama, pár měsíců zase s někým a pár měsíců zase sama. Prostě je to akorát začarovaný kruh Adele, je to extrémní bída, my všichni víme, jaká Adela je. Potřebuje léčbu. Říkám, potřebuje se léčit, ale tam to nebude víc takoby k tomu, že jí se zlepší IQ v mozku. Prostě ona bude taková, ale nejlepší lék pro ní samotnou a pro všechny okolo by bylo, kdyby zmizela ze sociálních sítích. Je to tak, bohužel, okay, sice by se neměli co natáčet, teda co? Ale prostě jako je to tak, jo. Pro ní jako jednoznačný detox je to, že se prostě vykašle na všechny sociální sítě a čus. Pražák řekl, že se spolu se svou přítelkyní o jeho vztahu s Adele bavili, ale nijak zvlášť to neřešili. Jeho současná přítelkyně prý radši nechce řešit, co byla a užívá si svůj současný vztah s Pražákem naplno. Počkej, a to je ta, jak s ní čekal jakože dítě, nebo jako s kým on teďko chodí? Víme vůbec něco o Davidovi? Nevíme nic, ne? Akorát jenom víme, že ty zuby furt stále nemá, teda co? Já sám už ani nekoukám na videa Adely, protože je to furt to samé dokola. Začarovaný kruh a pořád to tak bude, pokud se z toho nedostane sama. Adela je prostě Adela. A tady přesně, co tady řek, Adela je prostě Adela, tak to se z toho nedostane nikdy, protože vždycky bude taková až do konce života. Ona se nemá jak změnit, ona nemá kapacitu na to, jak se změnit. Tady akorát možná je akorát nějaká možnost, že opravdu si vezme k sobě nějakého staršího chlapa, který prostě jí bude mít jako si dítě. Což OK, Pepa se trošičku jako o to jako snažil, ale prostě Pepa byl akorát který šel prostě po prachách. Ale jinak jako neexistuje jako nic, jako že by byla se stejně třeba starým chlapem, klukem, protože když se zase podíváte, jaký lidi nebo jaký kluci, chlapi se prostě na ní lepějí. Nevím, jeden vedle druhýho prostě, nevím, přijde mi to horší a horší, jako. Řekl pro redakci antiyoutuber.cz Pražák, který po rozchodu s Adele na chvíli skončil na ulici, protože neměl kam jít. A to je přesně teď to samý. Tyhle Adélu doběhla karma za celý ty roky. Prý ale sledoval, jak si Adele vede také v ostatních vztazích a prý pochopil, co je zdrojem neustálých krachů jejich vztahu. Narcismus. Je to na ní poznat. Ona se chvíli chová mile a jakmile si je jistá, že
ní ten člověk bude, tak otočí. Jako určitě asi do nějaký míry asi jo, ale tady je spíš problém, že jí se extrémně střídají prostě emoce. A to je právě jakoby známka toho, že tam není něco v pořádku. A pokud se vám takhle extrémně střídají emoce, je mi líto, ale bohnice volej. Prostě já nemám k tomu co říct, jo. My normální lidi si toho všímáme, že prostě tam není něco v pořádku. On to tady jakože kreje za narcismus, jakože ne tak úplně bych řekl, ale ne tak úplně. Začne potom říkat, že je všechno její, že to ona je ta celebrita, což jako je furt, že jo. To je prostě povahou nebo povahou. Víš co, ona totiž má teď v uvozovkách vyšlapanou cestičku prostě influencerky a ona si myslí, že to je takhle správně, že všechno ona vydřela, že všechno udělala, že tohle je její. No já se teď jako trošičku si to asi nemyslíme, že jo, protože dostala takovou bídu od Pepy, že Pepa si nechal napsat byt na sebe a jí vlastně vyhodil, nebo ona odešla, že jo, respektive. Aha, trošičku jakože bídička. No dobře, dobře, dobře. Karma je zdarma, teda co? Když se ti lidi začnou bránit, tak je to hned zle, když není po jejím, vysvětlil Pražák. No, ale to je jenom kvůli tomu, že prostě ona je ta influencerka, ona je ta celebrita. Ona je ta nejvíc na tom světě, kdo jí má poslouchat. Ona si totiž myslí, že když je celebrita v uvozovkách, jo, pardon, v uvozovkách celebrita, tak prostě ona si může dovolit všechno, ale to tak přesně není. Ona by si měla uvědomit, že do vztahu jde kvůli tomu, že se jim něco líbí na sobě, že tam něco prostě funguje. A měla by si uvědomit, že si nebere k sobě dítě. Pokud vím, má psa a marketku, OK, já to nejsem teda moc zastánce, ale dobře. Když jde s nějakým chlapem do vztahu, tak to není její dítě. Musí k tomu tak přistupovat, jenže jí to nedojde, že jo. Byl to právě on, kdo jí pomohl rozjet kariéru na sociálních sítích. S Adele se prý poznal ještě v době, kdy na internetu vůbec nepůsobila a mohl proto s přehledem sledovat, jak jí její nově získaná popularita mění. No tam to hlavně začalo TikTokem, že jo, protože tam už začala zarábat větší love, tam už to trošičku začalo být jako bizárnější taky v tom, že to není jenom nahraný video a je to prostě autentický livestream. A to je právě ten problém pro ní, jo? Protože ona pokud má live stream, tak ona to nevystříne, ona si to neupraví, ona to prostě nechá tak, jak to je, což mimo jiné ona neupravuje ani své videa, své holy, ale tam je to uspůsobený to, že prostě už jde natáčet nějaký hol, ale ona streamuje normálně svůj život. Takže tam je právě problém v tom, že tam se prostě vypíchnou všechny neduhy, které ona tam pustí, no? A bohužel to už jako nezmizí z internetu, že jo? Podle spousty lidí Adele bere drogy a pije alkohol, protože podle nich není možné, aby se někdo choval tak, jak se Adele chová. Hele, drogy asi nemyslím, možná jsem tam něco se napije, ale nemyslím si taky, že by nějak hodně pila. Tady spíš jako, že nedokážu pochopit, že oni nevidí, že prostě Adele je nemocný člověk. Jako já se omlouvám, ale je to tak. A tady, ačkoliv třeba někdy vypadá, že se napije, což mě to zas tak extrémně nepřijde, tak prostě tam akorát jsou akorát jenom extrémní střídání nálad a že ona, nevím, něco, nevím, vymyslí si jednu věc, ale tu domyslí jenom na 50%, že jo. Třeba to, že se přestěhuje a všechny věci nechá všude jinde, ale nejenom tam, kde by je měla mít, že jo. Teďko někde streamovala, ukazovala tam, že má nádhernou šatnu, ale je prázdná, protože si tam ještě nedala žádný věci, že jo. Což je jako totální cringe. Můžu říct, že v době, když jsem s ní byl, tak žádné drogy nebrala a ani alkohol. To, jestli je brala později, vůbec netuším, ale když jsem jí později sledoval, tak jsem si všiml, že je výrazně hubenější, ale může to být prostě stresem nebo tak. Nemyslím si, že by něco brala. No jasně, že ne, kámo. Zase si myslím, že až tak tupá nebude na to, aby začala fetovat. Hlavně ona ani na to nemá peníze na ten fet, že jo, protože ten je drahý. A jako když si teďka vezmete, tak ona má YouTube, kam moc videa nedává, a když jo, tak jsou krátký videa, nemá to ani moc zhlídnutí, na TikToku streamuje sem tam. No a má invalidní důchod, no tak jako co z toho může mít, že jo. Takže teďka jako nebude mít nějak extra velký love, si myslím. Takže jako ještě aby to platilo za nějaký drogy. Ne, nevím. Podle něj je ale Adele nemocný člověk, který se snaží neustále kopat kolem sebe, ale zároveň se nedokáže nikam posunout. Občas se prý baví tím, když sleduje, jak se chová ke svým dalším partnerům, protože vzpomíná na to, že se k němu chovala podobně. No jasně, teď je to jako přes kopírák, to my všichni dávno víme. Já jenom akorát nechápu, proč jakože věnovali zase antiyoutuber.cz jakoby pozornost Davidovi, když OK, jako je to bývalej ex, nebo je to ex prostě shopaholic Adele, ale tak je to bulvár zase. No, na jednu stranu si vemte, že je to bulvár a že prostě OK se snaží prostě tvořit nějaký content a akorát mu tady zbytečně dávají pozornost a hlavně to jsou informace, které víme, které tady vlastně nejsou pro nás žádnou novinkou a myslím si, že ani tady nebude nic jako novýho, jo. Adele spolu se svým posledním partnerem nedávno přiznala, že ještě nikdy v životě neměla sex, protože se ho prý bojí. Ta se bojí všeho možného, ale to je v pořádku. Také to je ale podle Pražáka naprostý nesmysl. My jsme spolu ze začátku normálně spali, ale ke konci už vůbec. To už možná, když ti zakazovala chodit kakat na záchod, ne? Davčo, co? Ona se prostě snaží hrát chudinku. To je právě ono. Já nevím, jestli s těmi dalšími partnery byla domluvena, že o tom budou lhát, ale přijde mi to fakt dost divný. Jako v jejím věku tvrdit, že se bojí sexu, navíc po těch všech vztazích, co měla, to prostě ne.
nevymyslíš, smál se Pražák. No jako, hele, já nevím, no. Mně to přijde taky jako blbost, jo, když si to tak vezmete, protože minimálně s tím prvním klukem, který ho měla, já teď nevím přesně, jak se jmenoval, ale taky už byli respektive na nějakých těch sociálních sítích, ale jako, nevím, no. Řeknu to asi takhle, jediný, co vím, že Adéla je prostě prolhanej člověk, takže můžeme si jenom něco domýšlet třeba. Podle kterého se nedá Adéle věřit, nos mezi oči, to je přesně to, co říkám, no, prostě je to prolhanej člověk. On sám je prý ale rád, že už s Adél není a zdá se, že si nový vztah užívá naplno. Spolu se svou 20letou přítelkyní Eliškou prý mají krásný vztah. Jaj, to je ta leta, jak spolu streamovali. Já vím, to je tahle ta, ok, ta černovlasá taková, ale nechtějí ho příliš ukazovat na sociálních sítích, protože mají rádi své soukromí. Občas prý pouze živě vysílají na TikToku, ale to jenom výjimečně. Jo, já jsem je tam nějak viděl. Myslím, že jsem mi dělal před několika měsíci na ně video, že jsem je tam viděla, že tam něco říkali vlády, ale zrovna, takže jo, jestli jsou furt jako spolu, jako to co už dlouho, tak jako klobouk dolů, jako no, na to, že se takhle David jako vyhrabal od Adély, jako nice, jo. Pro mě ty sítě už nejsou to, co to bývalo. No jasně, tak jako když propaguješ hazard v oktávce jedničkový, jako OK, dobře, lidi tě zavrhli, ale dobře. Radši žij obyčejný život, záleží mi na tom, aby se dokázal postarat o rodinu a navíc mám teď práci, která je skvělá a nepotřebuji to měnit, vysvětlil Pražák. No jasně, ale ty sociální sítě můžeš dělat právě při té práci, že jo. Ale do toho nebudu kecat, že jo. Ten se prý nyní živí jako kurýr, ale nechce veřejně prozradit, pro jakou společnost zásilky rozváží. Někteří lidé jsou prý překvapení, když jim zásilku přiveze právě on a mají z toho prý velikou radost. Pražáka samozřejmě lidi poznávají i na ulici a občas se s ním dokonce fotí, protože je pořád svým způsobem populární a navíc si ho lidé neustále spojují právě s jeho bývalou přítelkyní Adélou. My, co to jako všichni to víme a poznali jsme to, tak si myslím, že asi všichni se už budou spojovat s Adélou, že jo? Protože kdo je takhle hloupej, aby si začal se šopaholik Adél? Je to tak, bohužel. Sociální sítě už ale Pražák odložil a je prý rád za to, že se o svou přítelkyni může starat i bez nich. Dítě ale Pražák zatím neplánuje, i když se na to prý velmi těší. Tak aspoň, že bude hned po tátu, i když se narodí taky bez zubů. Co? My si prostě říkáme, že na všechno máme čas a není kam spěchat. Co se týče svatby, žijeme spolu a pro nás je to prostě jenom papír, který vlastně jenom potvrdí to, že jsme spolu. Tady ty věty, jak jsou prostě napsané tučně, si myslím, že absolutně takhle to David neřekl, protože nemá mozkovou kapacitu na to, aby udělal takhle dlouhou větu nebo několik vět, ne, nějaký souvětí prostě bez chyby. Tohle je akorát jenom dopsaný, tak jak on to nějak zkomolil, protože si nejsem úplně zcela, jestli se by tohle sám zvládnul, jako jo, ale dobře, OK, nevadí. Řekl Pražák, který chce prý se svou přítelkyní naprosto seriózně strávit zbytek života. Dobře, ale nebudu jim do toho kecat, jako dobře. Jako musíme uznat, že tady jim to celkem slušelo, ne? Davčo, usmí se. Nic, dámy a pánové, tady jsem akorát s váma chtěl pročíst tady ten příspěvek. Vlastně jsme se tady nedozvěděli absolutně vůbec nic, jenom to, že asi nejspíš Adéla lže, což asi jako není nic nového, to my víme, že lže jako když tiskne, že jo. Já jí prostě nevěřím absolutně nic a to si myslím, že asi spousta lidí. Dámy a pánové, pokud se vám samozřejmě mé video líbilo, budu velmi moc rád, pokud mi tady zanecháte palec nahoru, odběr osáka a do komentáře napíšete, co si o to myslíte a já se samozřejmě budu na vás extrémně těšit u dalšího videa. Mějte se krásně, zdraví a sebe a čus.